Got to love ya, got to love ya, yeah, got to love ya, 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 baby, got to love ya, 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 got to love ya. Mam tolik pieniędzy, że to musisz już rady. Te kurwa mara. No, ja też siadę jako lewicz, to jest salsa. Gol! Na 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 na! Gol jeden. A kto to nie? To je David Cole, kachar z Baníku. O lochu, to jsem nikdy v životě neviděl ještě. Oci by měl přijůbky, vole, za třídej. Kamo, Kristý? Agatha Christie? Ochu je hovno, vole, proti ní. Ochu proti tobě, vole. Tak mi tři, jo? Dáš kupky? Dáš, dobře. To je asi těžko. Tak může hrát. Ty to malové, tak může hrát. Už strana. Ne, buď pěti. Já jsem jenom zásad. Co se znám, panu, zase? Hraje s kuky. Hraje se o bankéře a maximální vklad je 5 korun. Dobře, OK? Ne? Dresy bílé jsou jak padly z nich, drahý v nich náš zlatý Baník. No, letecké Baní na území své! No, letecké Baní na území své! A chce Sparta brá, kurva! A chce Sparta brá, kurva! Hej, vy kurvy, vy mě bojte se! Hej, kurvy, vy mě bojte se! Dneska každý Pražák dostane! Řeknu ti, proč ty tady nevidíš mě! Řeknu ti, proč ty tady nevidíš mě! Protože já mám bílé srdce, modro krev! Protože já mám bílé srdce, modro krev! Dej gol, Baní, gol! Dej gol, Baní, gol! Dej gol, Baní, gol! Dej gol, Baní, gol! Baníček, Baníček! Nezachápete nic. Já jim čupám. Já.